Ahoj Amálko. Ahoj. Jsem ráda, že jsi souhlasila, že mi zodpovíš 30 plus otázek i v létě v době dovolených a prázdnin. Proč jsi chtěla potkat zrovna tady? Tak protože Národní třída, to je moje místo, všichni, kdo mě znají, tak to vědí. To mě vystihuje, mám tady školu přes most, mám tady taneční sály, svoji oblíbenou hospodu, kavárnu, spoustu vzpomínek na Národní třídu, Národní divadlo, který je pro mě takovým milníkem, takovým snem, takže to tady mám moc ráda. No. Na začátek bych si chtěla ujasnit jednu věc. Málo kdo to ví, ale tvoje křestní jméno se píše s oběma E krátkými. Amélie. Jak často tě lidi píšou Amélie? Pořád. Ještě se snad nestalo, že by mě někdo napsal správně. Mám spoustu tanečních diplomů, kde mám Amálka, Amálie, Amélie, ale nikdy mě nikdo nenapíše s krátkým E. Jaké oslovení a zdrobnělinu svého jména máš ráda? Amy mi říkají na koních. To mám hodně ráda, ale to je tak, jako to je tak vymezený pro ty koně. A potom Ami, Amelinko mi říká máma doma. Takže. Už si letos v létě stihla nějakou dovolenou? Pro mě je dovolená natáčení a práce. Pro mě je to psychický relax. A máš přece jenom nějakou dovolenou naplánovanou? Mám vlastně, pojedu ke koním, pojedu na taneční soustředění a zbytek budu pracovat. Jsi spíš typ do hotelu s all inclusive nebo s batohem pod stan? V zimě 100% hotel župan a v létě batoh, ešus, spacák, stan, příroda. Teď jsou sice prázdniny, ale nedaleko odsud máš školu a tak se mi hodí otázka, proč jsi vybrala přírodovědné gymnázium? Protože cítím, že je pro mě všeobecný studium důležitý a vidím to jako důležitou věc pro mě, no, pro rozvoj. Aby ty přírodní vědy nebyly moc jednoduché, na gymnáziu, které studuješ, se vyučuje ve francouzštině. Není to příliš složité? Člověk si zvykne. Ono je to pořád dokola, pořád se opakují ty samé slova a pak po čase už je to v pohodě. Ze světových jazyků si lidi nejčastěji volí angličtinu. Čím to, že ty jsi vybrala zrovna francouzštinu? Tak protože angličtinu už mám nějak zmáklou, tý jsem si jistá a dalším cílem pro mě byl další jazyk, což je teď francouzština, ale určitě se na ní nechci zastavovat a budu pokračovat v jazycích, co nejvíc budu moct. No, to bych se tě měla na něco zeptat i ve francouzštině. Komu ça va? Ça va bien, merci. Et toi? Mně se taky daří dobře, jsem totiž ráda, že se nám konečně podařilo potkat se na 30+. Už jsi byla mimochodem francouzštinu procvičit v Paříži? Byla. A trochu delší cestu za francouzštinou do francouzské části Kanady si absolvovala? Ne, ale mám tam část rodiny. A chtěla by ses tam za nima podívat? Určitě. I kvůli francouzštině, i kvůli rodině. Úspěšně si složila přijímací zkoušky na konzervatoř. Pak ses ale přece jen rozhodla pro to gymnázium. Proč? Konzervatoř byla skvělá, ale cítila jsem, že v tomhle věku není pro mě a já si pořád stojím za jazykama a za všeobecným vzděláním. Už jako malá ses stala vyhledávanou herečkou nejprve dětských rolí. Režiséři tě ale hojně obsazují i teď, těsně na prahu dospělosti. Pamatuješ si na svoji úplně první roli v životě? Pamatuju. A bylo to v seriálu, bylo mi 2,5 roku a bylo to úžasný. V seriálu televize Prima Hvězdy nad hlavou si se zahrála po boku hereckých velikánů, jakými jsou Veronika Žilková, Václav Kopta nebo třeba Bolek Polívka. Pan Nárožný třeba. Byla to od nich velká škola? Největší škola, kterou jsem snad doposud zažila. Bylo to úžasný, skvělý. Bylo to skvělý. Nedlouho po Hvězdách si zazářila v seriálu televize Prima První mise. Jak se ti hrála sanitářka Andy? Já jsem měla velký štěstí, že jsem měla kolem sebe skvělý kolegy a kamarády, kteří mě hrozně hezky přijali, takže úžasně, bylo to skvělý. Tvoji maminku v První misi si zahrála Adéla Gondíková. Byli jste skutečně tak sehrané, jak to působilo na obrazovce? Jsem ráda, že to tak působilo, protože byli. Naši se znají už dávno předtím, než vůbec já jsem byla na světě a jsme velcí rodinní kamarádi. Tvoje skutečná maminka, Lucie Zedničková, je rovněž vynikající herečkou. Dala ti nějakou zásadní profesní radu, ze které těžíš? Ne, u nás se zásadně o práci nemluví, my si snažíme udržet nějaký ten hezký vztah matka-dcera. Přesto, když ti někdy máma vidí, tak je ke tvým hereckým výkonům i kritická? Vždycky, pořád. Mamka je jenom kritická k mým hereckým výkonům. V jednom rozhovoru si kdysi řekla, že si mámu neviděla v ani jedné její roli. Stále to platí?
Platí, asi jo, platí. Ještě pořád tě lidi oslovují slečno Barboro podle postavy, kterou tvoje maminka úžasně stvárnila ve filmu Saturnin. Ano, stává se to. Oslovují mě i baby, kotě a tak různě. Tvoje maminka taky dabuje. Když nějaká zahraniční hvězda promlouvá jejím hlasem, poznáš ji vždycky bezpečně? Vždycky. Vždycky u nás po obýváku volá: "Mami, to seš ty?" Mamka vůbec neví, nepoznává. Tvůj tatínek je uznávaným českým producentem. Jakou radu pro úspěšné fungování v showbiznisu ti dal on? Abych zůstala nohama na zemi a nenechala si uníst tím vším, co je kolem mě. Mm-hmm. Co tvůj přítel? Je tvým fanouškem? Já jsem single. Takže... Oh. Blížíme se k tanečnímu studiu, ve kterém funguje Vivid Company, jejíž si součástí. A kdo tě zná, ví, že jsi vynikající tanečnicí. Kolik dnů v týdnu trávíš na tanečním sále tréninkem? Průměrně tak 6. Může být i víc, může být i míň. Podle toho, jak se cítím. Jaký taneční styl je tvým nejoblíbenějším? Contemporary fusion. Útočíš a ustojíš čistou dvojitou piruetu? Ano. A trojitou? Ano. Chce to vidět? No, ukáž. Ne, to byla jedna, ale to nevadí. Ale krásná. Je tvému srdci bližší tanec nebo herectví, dá se říct? No, abych pravdu řekla, musela bych nad tím hodně přemýšlet, ale asi herectví. Kdo je tvým hereckým vzorem? Co se týče České republiky, tak to je určitě Martin Finger. A co se týče zahraničí, tak jich mám spoustu. Johnny Depp, Natalie Portman, úžasný, super. Kdo je tvým tanečním vzorem? Dominika Di Červinková. Máš nějaký profesní sen? Určitě. Mám. A to, abych měla kolem sebe lidi, se kterými mi bude dobře, ať už v souboru nebo na natáčení, aby mě to bavilo. To je můj sen, aby mě to dál bavilo. Před koncem roku budeš mít 18. narozeniny. Cítíš blížící se zletilost, která se u nás nabývá dovršením 18. roku věku, jako určitý mezník? Asi tolik ne, jelikož, jak říkám, mám kolem sebe lidi, kteří v tom rozdíl vůbec nevidí a nedávají mi ho znát. Amálko, moc děkuji za tvůj čas, společnou procházku centrem Prahy a zodpovězení 30+ otázek. Užij si zbytek léta. Já strašně moc děkuji, vy taky, ty taky. Čau. Ahoj. Tento a další stovky oblíbených pořadů sledujte na iPrima.cz. Je na co se dívat.